Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. Dneska to asi nebude úplně dlouhý, ale podíváme se na jeden případ zmizení 17-leté slečny, která tak nějak jela na tajňačku někam, kam jí maminka zakázala jet a ono to úplně nedopadlo dobře. Tak jo, pohodlně se usaďte, jdeme na to. Brittany Drexel se narodila v Rochesteru ve státě New York 7. října 1991 své matce Dawn a muži tureckého původu. Krátce poté, co se narodila, se Dawn provdala za Cheda Drexela a ten si dívku osvojil. Poté, co skončila Chedova vojenská služba, žila rodina na předměstí Rochesteru v Chile. Brittany si brzy oblíbila fotbal a přátelé a rodina tvrdí, že byla obzvlášť rychlá s míčem navzdory tomu, že byla poměrně dost drobná. Brittany se chtěla stát ošetřovatelkou, kosmetičkou nebo modelkou. Narodila se s přetrvávajícím hyperplastickým primárním sklivcem na pravém oku, což vyžadovalo několik operací a podle všeho na to oko neviděla. Aby zakryla sklon oka k bloudění, jo, aby to oko prostě tak nějak neutíkalo, tak nosila kontaktní čočky, které jí dodávaly osobitý vzhled. Dawn a Chad se rozvedli v roce 2008, což bylo pro Brittany velmi těžké a nepříznivě to ovlivnilo její výsledky ve škole. Chad říká, že to také zhoršilo deprese, kterými dlouhodobě trpěla. No tak zkrátka a dobře, on sice ten Chad jako nebyl její pravý otec, jako v tom smyslu, že by byl jejím biologickým otcem, ale asi to mělo stejný vliv, jako když se vám rozvedou rodiče, no. Zůstala tedy bydlet se svou matkou, ale samozřejmě zůstala i v kontaktu s Chadem. V dubnu 2009 se Brittany zeptala Dawn, jestli by mohla jet přes jarní prázdniny do Myrtle Beach v Jižní Karolíně se svým přítelem a několika dalšími kamarády. Její matka to zamítla, protože neznala ostatní a na výletě neměli být žádní dospělí. Brittany v té době bylo 17. Dawn taky tvrdí, že měla předtuchu, že by se mohlo stát něco špatného. Toto vedlo k několika denním hádkám až do 22. dubna, kdy se Brittany zeptala, zda by teda mohla jít aspoň k příteli domů a strávit tam den nebo dva, aby se uklidnila. S tím Dawn neměla problém. Jediný problém byl, že tady toto byla lež. Toho dne totiž Brittany s ostatními odjela do Jižní Karolíny, aniž by to matce řekla. O 3 dny později Brittany zavolala Dawn během dne poté, co dorazilo do Myrtle Beach, kde se skupina ubytovala v hotelu Bar Harbor. Matce řekla, že je zrovna na pláži. Dawn ale předpokládala, že Brittany myslí pláž podél pobřeží jezera Ontario. Cesta tam jí připadala poměrně pravděpodobná, protože teplota v oblasti toho dne dosáhla asi 28 stupňů, takže jí vůbec neudivovalo to, že by se třeba jeli vykoupat na pláž. Té noci kolem 20 hodin nechala Brittany své přátele na pláži hotelu Bar Harbor, aby šli asi 2,5 kilometru na jih po South Ocean Boulevard do jiného hotelu, Blue Water Resort, aby navštívili dlouholetého kamaráda, který tam měl pobývat. Bezpečnostní kamery v Blue Water Resort ji zachytili, jak přijíždí v černobílém tílku, žabkách a šortkách s bežovou kabelkou a kolem 8:45 odchází. Brittany pokračovala ve psaní textových zpráv svému příteli Johnu Grichsovi, který kvůli pracovním závazkům zůstal v Rochesteru. Kolem 9:45 najednou ale přestala odepisovat a John začal volat kamarádům v Myrtle Beach, aby zjistil, zda vědí, kde je nebo co se stalo. Když tyto snahy nikam nevedly, zavolal její matce Dawn, která vůbec nevěděla, že její dcera je v Myrtle Beach. Dawn zavolala Chadovi a poté s policií v Rochesteru v naději, že ti potom kontaktují svoje kolegy v Jižní Karolíně. Opakované hovory a SMS na Brittanin telefon zůstaly bez odezvy. Policie z Myrtle Beach začala pátrat po Brittany následující ráno. Našli záznam z bezpečnostní kamery z Blue Water Resort a našli kamarády, které navštívila. Poslední osoba, která ji viděla před jejím odjezdem, byla identifikována jako Peter Brozovič, 20-letý promotér nočního klubu, kterého Brittany znala z oblasti Rochester a který byl také na dovolené v Myrtle Beach. Zřejmě se předchozího večera potkali v místním nočním klubu. Poté, co policie vyslechla Petra a muže, který s ním bydlel na pokoji v hotelu, řekli, že nemají podezřelé. Policie prohledala hotelový pokoj Brittany a našla všechno oblečení, které si zbalila. Co chybělo, byla její kabelka a mobilní telefon.
Pingy sítě telefonu byly sledovány na cestě 80 až 97 km jižně od Myrtle Beach, oblasti podél US Road 17, poblíž hranice okresu Georgetown a Charleston. Pingy se přestali připojovat časně ráno 26. dubna. Oblasti poblíž a okolí Myrtle Beach, kde se někdo mohl zbavit těla, byly poté 11 dní prohledávány. V roce 2011 policie prohledala byt v okrese Georgetown, ale toto pátrání nepřineslo žádné informace, které by mohly nějak identifikovat podezřelého. Don a Peter měli několik konfrontací v televizní show doktora Phila, během kterých Peter Brozovič často vyjadřoval frustraci nad poškozením jeho reputace. Don, která jela do Myrtle Beach den po zmizení své dcery, se tam nakonec natrvalo přestěhovala, aby byla blízko místa, kde byla Brittany naposledy viděna, a lépe tak mohla sledovat průběh vyšetřování. V novinovém článku z roku 2014 o pátém výročí případu vyjádřila svou teorii, že Brittany se jí vzepřela a jela na Myrtle Beach, protože jí bylo slíbeno něco zajímavého, třeba něco jako je práce modelky. Don věří, že se její dcera mohla stát obětí obchodníků s lidmi, ale policie v Myrtle Beach moc nevěřila tady této teorii. A to hlavně proto, že v její jurisdikci zrovna tady těchto případů prý nějak moc nebylo. V červnu 2016 FBI, která do případu byla také zapojena, na tiskové konferenci oznámila, že věří, že Brittany přišla o život krátce po svém zmizení. A taky věří tomu, že byla unesena z Myrtle Beach někam do okolí Georgetownu, poblíž místa, kde skončilo právě to připojování jejího mobilního telefonu. Úřad tehdy vypsal odměnu $25,000 za informace vedoucí k vyřešení případu. O dva měsíce později Charleston Post and Courier informovali o obviněních podrobněji na základě přepisu slyšení Timothyho Shauna Taylora, vězně, který si tehdy odpikával trest ve státní věznici, za nějaké nesouvisející obvinění, jakože to obvinění nesouviselo tady s případem Brittany. Agent FBI Jerry Manoc vypověděl, že na začátku toho roku jim další vězeň z Jižní Karolíny, Tanguyen Brown, který si začal odpikávat 25-letý trest, řekl, že v roce 2009, krátce poté, co Brittany zmizela, šel navštívit dům v McClanville. Měl to být dům, kde byly ukryty nějaké zbraně, zásoby a tak dále. A tam mělo dojít k předání peněz Seanovi Taylorovi, otci Timota Taylora. Jak Brown procházel domem, řekl, že viděl Timothyho zneužívat Brittany s ostatními přítomnými. Potom pokračoval na dvore, kde našel Seana. Zatímco si povídali, Brittany utekla z domu, ale brzy byla znovu odchycena. Brown řekl, že viděl Timothyho, jak Brittany uhodil pistolí a pak ji vzal zpět do domu, odkud se potom ozvaly dva výstřely. Brown také tvrdí, že viděl, jak z domu odnášejí asi zabalené tělo, které pak bylo odhozeno do jednoho z mnoha aligátořích jezírek v této oblasti. Brownovo prohlášení vyšetřovatelům bylo částečně potvrzeno informacemi obdrženými od jiného informátora, který nebyl veřejně nikdy jako identifikován, ale byl popisován jako vězněný ve věznici Georgetown County v době, kdy mluvil s úřady. Podle druhého vězně Timothy vyzvedl Brittany v Myrtle Beach a odvezl ji do toho McClellanville, kde ji ukázal přátelům a pokusil se ji tam prodat za účelem obchodování s lidmi. Když ale případ vyvolal velkou pozornost médií, Taylor se rozhodl Brittany zbavit, aby se vyhnul zatčení. Slyšení se konalo po zatčení Timothyho Taylora na základě federálního obvinění za zasahování do mezistátního obchodu hrozbou nebo násilím, pocházející z loupeže v restauraci McDonald's v roce 2011, ve které byl řidičem na útěku. Zkrátka dobře, myslím si, že nějací dva jeho kumpáni to vykradli a on je potom odvezl. Nezvykle byl za svou účast na zločinu odsouzen u státního soudu, a to pouze k podmínce, která skončila v době toho federálního obvinění. Jeho právník nazval nové obvinění nucením založeném na ničem jiném než na výpovědi dvou uvězněných informátorů. Jeho matka to nazývala bláznivostí, protože věřila, že její syn a manžel by nikdy nemohli spáchat něco takového. Winston Holiday, federální žalobce při slyšení, přiznal soudci, že podezření v případu Brittany patřilo mezi vládní důvody pro vznesení nového obvinění za chování, za které již Jižní Karolina Taylora odsoudila. V reakci na otázky, zda se jedná o dvojí obvinění, Holiday citoval federální zákon, který uvádí,
že federální vláda může vznést obvinění ze zločinu, pokud se domnívá, že státní stíhání vedlo k nespravedlivému výsledku. V tomto případě Holiday poznamenal, že další dva účastníci té loupeže v tom McDonaldu byli oba odsouzeni do vězení, přičemž střelec, který napadl pokladní restauraci, dostal minimálně 25 let. V březnu 2018 bylo uvedeno, že před 9 měsíci v rámci jednání o dohodě o vině a trestu Taylor souhlasil s tím, že podstoupí test na detektoru lži a tím testem údajně neprošel. Podle dohody o vině a trestu by mu pak za roli v loupeži v roce 2011 hrozilo nejméně 10 let vězení. Konec byl tedy doporučen minimální trest. V červnu 2019 nejvyšší soud nakonec rozhodl ve prospěch vlády, čímž potvrdil dvojí suverenitu a umožnil federální vládě tedy pokračovat a vést tedy řízení proti Taylorovi. A o 6 měsíců později tedy byl Taylor odsouzen k odpíkání 319 dnů po přiznání viny. V únoru 2019 poskytl Brown telefonický rozhovor televizní stanici z místa, kde byl v současné době uvězněn. Řekl, že po jejím zmizení viděl Brittany 4x. Kromě prvního setkání řekl, že ji viděl znovu o měsíc později a až v té době, že přišla o život. Podle Browna došlo k jeho prvnímu setkání s Brittany 27. dubna, dva dny po jejím zmizení v McClellanville, kde byla napadena skupinkou 8 až 12 mladých mužů. Což už jsem říkala, to bylo to, jak ji tam měli zneužít ti kamarádi. V té době ji nepoznal, ale uvědomil si, kdo to je o měsíc později, když se kolem případu objevila publicita. Brownovo druhé setkání s Brittany přišlo o několik dní později. Ke třetímu Brownovu setkání o 5 dní později došlo, když viděl Brittany na polní cestě poblíž sídla svého bratrance v Jacksonboro, 130 km jižně od McClellanville. Brown tvrdil, že Brittany viděl naposledy koncem května opět v rezidenci jeho bratrance při návštěvě s dalším kamarádem. V zalesněné oblasti v zadní části pozemku Brown tvrdil, že byl svědkem toho, jak Brittany připravil o život muž, kterého on sám znal pouze jako Nate, který prý použil dvouhlavňovou brokovnici. Brown a jeho kamarád okamžitě odešli, protože se báli, že budou považováni za spolupachatele, pokud tam zůstanou. Některé Brownovy výpovědi se tak nějak víceméně tedy nakonec podařilo potvrdit, protože jeho popis té skrýše, kde tady k těmto věcem mělo dojít, odpovídal vlastním hlášením osazenstva stanice z návštěvy v roce 2016. Taky popis druhé návštěvy, po které se domnívali, že se tam teda nějak mělo střílet, je asi v souladu s původním příběhem, který byl vyprávěn FBI. Policie nebyla schopná najít kamaráda, o kterém Brown řekl, že ho doprovázel při poslední návštěvě. Bratranec, který tu nemovitost vlastnil, už nežije. Dalšího svědka, kterého Brown jmenoval, se nepodařilo najít. Brown podal žalobu na Manoze, Holidaye a další federální činitele, o kterých tvrdí, že ho veřejně osočili nebo se na tom podíleli. Tvrdí, že tím mu dali pověst prkopiska a ohrozili tím jeho život. Brown totiž říká, že Taylor nabídl odměnu $15,000 každému, kdo ho připraví o život a že se stalo to, že už byl párkrát napaden. Když to nějak zhrnu já, tak abych se přiznala, i přesto, že ten případ není tak dlouhý, tak trochu jsem se ztrácela nějak v té výpovědi toho Browna a nejsem si úplně jistá, jestli jsem se tam nestrácela trochu i v překladu. Ale jako teoreticky tu Brittany měl vidět 4x v podstatě v době, kdy ona už byla jakoby pohřešovaná a naposledy to nějak mělo skončit právě těmi výstřely, kdy teda to vypadá, že ji dost možná někdo asi teda připravil o život, ale on tvrdí, že mezi tím s tím svým kamarádem zdrhli. Takže jako to asi neví jistě, nebo u toho prostě nebyl. To je zase otázka, kdo ví, jak to bylo, že jo, jestli u toho opravdu nebyl a jestli vůbec to, co říká, je pravda, i když tam některé ty věci právě seděly jako popis toho domu a tak dále. Jinak já osobně si třeba nemyslím, že by tu Brittany do toho Myrtle Beach někdo chtěl vylákat právě za účelem tady nějakého obchodování a takových věcí. Myslím si, že pokud k něčemu takovému mohlo dojít, tak to byla v podstatě, nevím, jestli se dá říct úplně náhoda, ale myslím to tak, že to nebylo prostě nějak plánované. Ale samozřejmě je otázka, co přesně se tam stalo. Jediný, co si říkám, takže ona tam vlastně jela na tajňačku, jak se říká.
tak aby o tom ta její mamka nevěděla. A zrovna když jednou za život uděláte nějakou takovouhle blbost na tajňačku, tak prostě se podělá plně absolutně všechno. Každopádně to by teda k tomuto případu z mojí strany bylo všechno. Já děkuji za zhlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak mi určitě dejte like, budu ráda. Jinak mi můžete do komentářů napsat, co si o tom myslíte, nebo mi můžete do komentářů napsat cokoliv jiného, co budete chtít. A samozřejmě, pokud mě ještě neodebíráte, ale sledujete mě, tak si odběr dejte. A pokud máte Instagram, tak já jsem taky na Instagramu jako fialová kytka s potržítkem uprostřed. Ráda vás tam uvidím. A to už by teda bylo asi opravdu úplně všechno. Mějte se hezky, užívejte si tedy únor a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.